císařovi nové šaty. Před mnoha lety žil jeden císař. Nosil tuze rád nové šaty a vydával všechny své peníze na to, aby byl hezky vyšňořen. Nestaral se o své vojáky ani o svůj lid. Staral se jenom o to, aby se mohl často ukázat v nových šatech. Jednoho dne přišli do císařova města dva podvodníci a vydávali se za tkalce. Hradní stráže měli rozkaz, že musí do paláce vpustit jakéhokoliv tkalce, a tak byli oba podvodníci brzo u císaře. Jsme tkalci ze vzdálené země a dovedeme utkat ty nejkrásnější látky, jaké si jen možno představit, řekli císaři. Nejenom barvy a vzory jsou neobyčejně krásné, ale šaty, které jsou z nich látky ušity, mají podivnou vlastnost. Jsou totiž neviditelné pro každého, kdo se pro své povolání nehodí, anebo pro toho, kdo je hloupý, dodali. To by byly přece krásné šaty s takovými vlastnostmi, řekl si císař a ihned podvodníkům vydal mnoho peněz, aby si mohli zařídit dílnu a začít pracovat. Ti si tady sedli za tkalcovské stavy, dělali, jako by pracovali, ale neměli ani nitky, ani příze. Kdykoliv někdo přišel, předstírali, že těžce pracují. Tím pilněji za to požadovali nejjemnější hedvábí a zlato. To strkali do svého vlastního rance a místo práce jen jedli a pili, co hrdlo ráčilo. Teď bych už přeci jen rád věděl, jak daleko jsou s prací, pomyslel si císař. Měl však obavy z kouzelné moci látky. Ne, že by se byl musel obávat, ale přeci jen by raději poslal někoho jiného, aby zkontroloval práci dvou tkalců. Pošlu tam svého starého a poctivého ministra, řekl si císař. Ten pozná nejlépe, jak látky přibývá, neboť má rozum, a nikdo se nehodí ke svému úřadu lépe, nežli on. A šel starý počestný ministr za tkalci. Zpráva o kouzelných šatech se brzy rozkřikla po celém městě, a tak se uvážlivý ministr rozhodl navštívit tkalce raději sám. Samozřejmě, že se hodím na své povolání a že nejsem hloupý, ale raději, řekl si ministr. Když vešel do tkalcovské dílny, byli oba podvodníci již připraveni. Začali mu popisovat nádherné barvy a vzory na šatech, ale ubohý ministr nic neviděl. Což pak jsem opravdu hloupý, pomyslel si. A tak se ministr vrátil k císaři. Nikdy jsem neviděl něco tak krásného, vaše výsosti, zalhal císařovi, neboť se obával, že si všichni pomyslí, že je hloupý. A tak líčil všechny ty vymyšlené vzory a barvy a říkal, že jsou to prý ty nejhezčí šaty, jaké kdy viděl. Nemohl zkrátka přiznat, že neviděl vůbec nic, jelikož by pravděpodobně přišel o svou práci, protože šaty prý vidí jen ten, kdo se na svou práci hodí. Po několika dnech si oba tkalci přišli k ministrovi pro další peníze. Starý ministr věděl, že je něco v nepořádku, ale nemohl říct si nic, protože by se prozradil, a tak souhlasil, aby byly tkalcům vydány další peníze. Příštího dne tedy do dílny dorazili císařovi služebníci a přinesli truhlu plnou zlata a toho nejjemnějšího hedvábí. Oba podvodníci byli nadšeni, jak přechytračili císaře a celý dvůr. Císařova zvědavost se stále zvyšovala a tak se rozhodl poslat za tkalci svého dvorního tkalce, odborníka na slovo vzatého, aby zjistil, zdali jsou již s prací hotovi. Dvorní tkadlec byl však zděšen, když viděl prázdnou dílnu. Jsem snad hloupý, řekl si. Vrátil se tedy do paláce a přemýšlel, co říci, aby se neukázalo, že je hloupý. A tak, stejně jako ministr, lhal a popisoval šaty jako ty nejkrásnější na světě. Nakonec se tedy sám císař šel přesvědčit o té kráse, kterou popisoval dvorní tkadlec stejně jako ministr. Císař nemohl uvěřit svým očím. Šaty pro něj byly neviditelné. Vidíte, císaři, jsou to ty nejkrásnější šaty na světě, řekl jeden z podvodníků. Ano, velmi krásné,
Báječná látka a nádherné vzory, řekl císař. Brzy tedy přišli tkalci do paláce, aby šaty vyzkoušeli přímo na císaři. A tak stál císař pouze ve spodním prádle a nemohl dát znát, že na sobě žádné šaty nevidí. Celý dvůr se velmi divil, ale nikdo nemohl říci, že šaty nevidí. Neby si ostatní mysleli, že je hloupý. A tak na císaře volali. Úžasné, neuvěřitelné, měl byste se v těchto krásných šatech ukázat lidu. Příštího dne pomáhali podvodníci císařovi s oblékáním kouzelných šatů. Předstírali, jak mu upravují šat, a sám císař předstíral, že se v nových šatech cítí báječně. Je vše, jak má být? Ptal se císař a hleděl přitom do velkého zrcadla. Samozřejmě, vaše výsosti. Přitakávali podvodníci a stěží se vydrželi nesmát. Císař se procházel v nových šatech po náměstí. Všichni lidé jásali a oslavovali jeho šat, aby se neřeklo, že nic nevidí a že jsou tudíž hloupí. Náhle však jedno malé děvčátko vykřiklo. Ale vždyť on na sobě žádné šaty nemá. Záhy se začali všichni smát a volali. Císař nemá šaty, císař nemá šaty. To císaře velmi mrzelo, neboť se mu zdálo, že má lid pravdu. Ale pak si pomyslel. Nyní musím setrvat v průvodu až do konce. I počínal si ještě hrději a komorníci nesli vlečku, které tu vůbec nebylo. A dva podvodníci, ti zmizeli se vším zlatem a hedvábím a ve městě se již nikdy neukázali.